Čau ty lesnická svině. Hane, ty šforste. Každej skurvený komuž musí myslet, každej den jich pověsit nejvíc 30. Tak zmrde. What the hell is even that? It is what it is. It is what it is. Wow. Šperská lesnická, ty vole, já teď nevím, jestli je to žena nebo kluk, do prdele, to je jedno. Čau lidi.